Záchranná služba. No dobrý den, Váňa. Voláte z Mám jakého hrozný města? průser. Mám přeladěnou... Město. Jsem na Vladaři, to je město je Chýše asi. Nebo je to Já vám Žlutíce, vůbec nerozumím. V jakém městě jste? To není město, prosím vás, je to Chýše. A u čeho je Chýše? Mezi Žluticema a Chýše. Jo. A kolik Chýše? Já mám zlomenou nohu na Vladaři. No, kde to je, musím vědět. Chýše Vladaře? Ne, to je Vladař jako kopec. Ten Vladař prostě jako kopec. Potřeboval bych vrtulník okamžitě, protože mám střeleženou stehenní kost, spadl jsem z koně. Jo, já vám tam pošlu, ale kde vás tam, jak vás tam najdou? Vy jste, zlomil jste si nohu, teda máte otevřenou zlomeninu? No, nekrvácí to, ale je to vyvalené na kolenem, prostě ta stehenní kost je v prdeli. Takže no. kouká vám jako z kůže ven, jo? Nekouká, podle mě... Máte to pod kůží, není to otevřená zlomenina? Já nevím, já mám na hovno rajtky, kurva, ty nemůžu sundat. Jo, já se musím vyptát, buďte Dobře. v klidu, jo? Dobře. Akorát, kde vás tam je nějaká jako pro koně, nějaká jízda. Ano, Josef Váňa, jako trénuju koně na Velkopardubickou. Takže jméno vaše. Josef Váňa, A ročník jste? 52. Kurva, jsem v lese v takové houštině. No dobrý, takže udělám to tak, že... A vy jste v lese teda, jo? Ano. Já jsem v lese jako směrem od Chýše v tom Vladaři. Nevím, pro mě tady budou muset asi přijet kurva jako na tom. Směrem od Chýše jakoby k Vladaři, k tomu kopci Ano. v lese, jo? Ano. No. Dobře, já vám tam pošlu, jo? Buďte Dobrý. na telefonu. Jo.